Milí přátelé, ahoj, tady je mý nešťastná šťastnílidé.cz. Dneska my jsme se chtěli vypravit tady kolem domu na procházku, ale spustil se nám déšť, tak jsem se schovala do kuchyně a zatím, než přejdou mraky, jsem se rozhodla, že upeču nějakou dobrou buchtu. A musí to být upečené rychle, protože mraky už pomalu odcházejí, tak aby to bylo rychle hotové a zároveň, aby to bylo chutné. A tady už můžete vidět, že už tu mám připravené nějaké ingredience. A upeču rychlou buchtu podle mého oblíbeného letitého receptu, který tady mám už asi 20 let. A když potřebuju opravdu vynikající buchtu s ovocem, tak většinou postupuju podle tohoto receptu, který je opravdu jednoduchý, buchta je udělaná velmi rychle a je velmi chutná. A zároveň v tomto videu vám ukážu 5 našich vychytávek, které jsem si tady pro vás připravila na to naše dnešní pečení. Tak pojďte, jdeme rovnou na to. A tady už vidíte, co všechno mám tady nachystané a co budeme teda na to naše pečení potřebovat. Budeme potřebovat 4 vajíčka, já mám malička, tak mám tady nachystaných 5. Pak budeme potřebovat nějaký tuk na pečení, kostičku másla, nebo tady mám heru dneska na pečení, a nebo jakýkoliv jiný tuk, který používáte. Budeme potřebovat kypřící prášek, vanilkový cukr a citronovou kůru. No a pak samozřejmě budeme potřebovat nějakou mouku a trošku mléka. Kdo má rád, tak pod ovocem může dát tvaroh a potom také moučkový cukr. A samozřejmě nějaké ovoce. Já mám ještě ve sklepě spousta kompotů, do kterých se nikomu zas tak moc nechce, takže doběhneme si pro nějaké švestičky a dneska to bude teda se švestičkama. Tak, co tady máme ještě za dobrůdky? Tady máme ještě meruňky a já bych to chtěla udělat se švestičkama. Tady mám švestky smíchané s mirabelkama, tak použiju to. Tady jsou nějaké velké švestky. Já použiju asi ty mirabele na to. To jsou namíchané mirabelky žluté se švestičkama. Tak v té buchtě to bude super. A jak budeme postupovat? Nejprve tu kostičku másla rošleháme s vajíčkama. Má tam být jenom 200, ne 200 pade. Takže já si ten díleček tady odříznu a to si nechám potom na drobenku. Sice drobenku tam nepíšou v tom receptu, ale já mám drobenku ráda. Takže to si vždycky na buchtu dám. A první vychytávka naše domácí tohoto pečení jsou naše domácí vajíčka od slepiče. Bílky si dáme zvlášť. Protože potom z nich uděláme na závěr sníh. Ta buchta bude radši chranější. Tady to vajíčko je úplně maličkatý. A to je zajímavé, že žloutky mají stejně velký jako normální slepice. A jenom je tam méně bílku v tom menším vajíčku. Tak tohle si necháme nakonec a rozmixujeme máslo s těmi žloutky. Do této směsi přidáme 200 gramů moučkového cukru. A teď přichází na řadu další naše vychytávka. V minulých videích jste mohli vidět, jak jsme si koupili tento krásný mlýnek nebo mixér na mouku. Mixér je to ovšem multifunkční a já jsem si řekla, že teda zkusím si v tom umixovat cukr moučka. A protože já nepoužívám ten bílý cukr na jídlo, do čaje, do kávy, a ani do pečení používám tenhle hnědý třtinový cukr. Teď jsem měla zrovna takovýhle světlý. On má takovou i trošičku zvláštní chuť, takovou karamelovou a mě to chutná. A tak jsem si řekla, co bych zkusila umlít v tom našem mlýnku ten cukr, abych měla cukr moučka. No a podívejte se, přátelé, jaký mám krásný cukr moučka. Úplně jemňoučký.
Tak to je super, cukr moučka z tohoto tmavého třtinového cukru se hůř schání. V podstatě, když bydlíte někde takhle na vsi nebo na menším městě, tak ho neseženete asi spíš v nějakých specializovaných obchodech. Já jsem ho tady viděla u nás jednou v obchodě, kde prodávají takovéhle lepší věci, takové ty alternativnější, kde mají různé celozrnné výrobky. A tak tam měli jednou cukr moučka a od té doby jsem ho tam neviděla. Asi za tolik lidí to nekupuje. Tak zatím jsme si v našem mlýnku už zkusili umlít mouku, kterou to mele perfektně. Mleli jsme vaječné skořápky pro slepice a teď jsem si namlela cukr. A zatím to teda funguje perfektně a my jsme s tím spokojení. A kdo jste se nás ptali, kde takový mlýnek koupit, tak odkaz vám dáme pod video. Tak a pokračujeme v krasu jízdě. Takže 200 gramů tohoto cukru. Přidáme do směsi. A další naše vychytávka, kterou máme pro to dnešní pečení, je mouka. Mouka v této krabičce není mouka hladká pšeničná, i když je, ale je naše, není z obchodu. A také jsme to namleli v tomto elektrickém mlýnku. Víteček mi tady namlel dvě hrubosti, takže toto je jemná hladká mouka. A pak tady máme hrubější, která nebyla, mám tady ještě označení mouka hrubá pšeničná, což odpovídá, ale není to Castello, je to naše. A ta je taková trošku hrubší, tam jsou teda ty plevy víc hrubší prostě. Tak, no a co teda použiju? Tak já použiju tu celozrnou dneska, tu hrubou. A než začneme péct, tak co je potřeba, pokud máme kompotové ovoce, tak to kompotové ovoce se má posypat hrubou moukou. A teda hrubou nemám, mám tuto. A to z toho důvodu, aby se neutopilo v tom těstě. Pokud máte čerstvé, tak je takhle prosypete cukrem. Ono se vám prosladí a zároveň se tak neutopí. Já toho mám hodně, otočila jsem tam dvě ty sklenice. Té mouky na to pečení budeme potřebovat 300 gramů. A ještě jednu vychytávku tu dneska mám. Na to pečení se používá mléko, nebo třeba jogurt, nebo smetanu. A já dneska použiju kefír z tibetské houby, kterou jste viděli v jednom z minulých videí. Trošku tam dám a zbytek vypiju. Tak. A umixujeme to dohromady a můžeme to dát na plech. A zapomněla jsem prášek do pečiva, který, jak vidím, není v tom receptu napsán. V těch ingrediencích je. V těch ingrediencích je, ale potom v tom postupu není. Tak jsem to zapomněla. Takže ho takhle zamíchám do té mouky a přidáme k tomu. Přidáme sníh z bílku. Tak zabalíme tam ten sníh. Tak abrakadabra, a těsto máme hotové. A rozprostřeme na plech. Ovocem tu řeznou stranou nahoru. A pokud má někdo rád tvaroh, tak na
tu půlku dám ještě tvaroh. Pod to ovoce ta buchta potom bude taková jemnější. Ale ona je vynikající i tak, s tvarohem či bez. Ale dáme to tam, ještě jeden mám doma. Dala bych to pod celé, ale už mám jen jeden, tak to mi na tu půlku vystačí. Přidáme jedno vajíčko. Dám tam vanilkový cukr. Ještě přidám trochu toho krásného moučkového cukru třtinového. A tady mám vanilkový puding. Tak to k tomu přidáme na to zahuštění. A nebo můžete dát škrob, pokud nemáte zrovna puding doma. A tady z té zbylé trošky másla vyrobíme drobenku na vrch. Takže troška cukru, hrubou mouku, to nemám, dám tam tuhle naší krásnou celozrnou. Tak a uhňoucáme drobenku, nebo jak někdo tomu říká žmolenku, že se to takhle nažmoulá. Tak dáme to do trouby, bude se to péct asi půl hodinky. Tak a máme to, 25 minutek to trvalo přesně. Ale jak ten tvaroh tady takhle vyběhl a tamhle je to nižší, ta bublanina. Já to mám ráda s tím tvarohem, ale někdo tvaroh nemá rád. Takže jsem to udělala dneska takhle půl na půl. Tak a máme to, koláčik si necháme vychladit a potom vychladlé nakrájíme a ochutnáme. A koláček už nám lehce vychladnul. Tak si ho nakrájíme. Tak pojď. Krasavice, co? Nebo krasavec? Miňulko, děkuju za pozvání. A není to filmový koláč? Ne, není to filmový koláč. Tenhle koláč je opravdu opravdový. Dobře, můžeš ho sníst. Smí se sníst. Jeden máš s tvarohem a jeden máš jenom s ovocem. Tak já s ním ten s ovocem nejdřív. Hele, a to je z naší mouky tohle? Mhm. Tak to je 100% úspěch. Jako. Hele, naše mouka, naše vajíčka. Naše švestky. Naše švestky, jak už jsou tři věci. A to stačí. A to stačí. Pak je tam kefír z naší houby. Ale kráva, co podojila mlíko, to... Ta nebyla naše. Jo. Vynikající. No, tak výborný, tak. Takže to byl náš první koláč z naší mouky, kterou jsme vlastnoručně umeli. A je výborný, vej, takový se rozsýpá, měkoučké, příjemné. Jako ani bych to nepoznala. Jo. Poznal bys to, že tam je nějaká mouka zvláštní. Že jinak by to taky nepoznal, vej. Ne, Míno, ten je jako opravdické. Vej. Já? No tak my se tady v klidu najíme. Jo. A s vámi si budeme těšit na shledanou u nějakého dalšího videa. A doufáme, že půjdeme ven, že konečně přestane pršet a užijeme si sluníčka. Jo. Tak ano. Ahoj. Hele, tady tu šťávičku z toho kompotu já si ředím ze sodovku. Míno, tak to je tvoje pátá vychytávka. Šestá vychytávka. To si nařídím takhle, z toho úplně lahodný drink. Chceš to ochutnat? Máš plnou pusu. Ale kdybychom tu troubu poháněli naší fotovoltaickou elektrárnou, tak to by byla sedmá vychytávka. Tak to už by byl sedminásobný bonus. To by byl sedmý div světa.